nyní jdeme po náročné cestě nedaleko České Třebové až do místa, které nás přenese do minulosti. A je to již na této cestě, kde si můžeme připomenout první strasti našich předků. Máme namířeno do pravěké osady Křivolík, kde se čas zastavil v raném středověku. Vydejte se s námi do minulosti tak, jak jste ji s největší pravděpodobností ještě nezažili. Mé jméno je Josef a vítám vás u dnešního poznávání Česka. Se v čase přenesli do místa, kde před mnoha lety pobývali tehdejší lovci a sběrači a usazovali se první zemědělci. Později byste zde mohli narazit na Kelty nebo na Germány. A to už zaujme, ne? S osadou je spjat spolek Barcie, který se snaží o důvěryhodné napodobování života našich předků do nejmenšího detailu. Pokud budete mít to štěstí, potkáte je tady. A rádi vám o osadě řeknou mnohem víc. Jen se podívejte na toto zvíře. Určitě by prvního osadníka nenapadlo to, co je nám předkládáno již od dětství. Že kráva se chová pro mléko a pro maso. Oboje vlastně poznatky došly až s prvním zemědělstvím a to zvíře je dost velký, tak já bych se přesunul dál. Tur za plotem budí respekt, o tom není pochyb. Ovšem, když potkáte i takhle volně chodící kozu s takovýma rohama, tak to taky budí respekt. Čeho si nelze nevšimnout je množství budov, kterých zde od roku 2007 stále přibývá. Budovy jsou stavěny za použití tehdejších postupů, takže se nemusíte bát, že jde o pouhé kulisy. Jde vlastně o stále častější a atraktivnější archeologii. Jde o takzvanou experimentální archeologii. Tedy vše, co zde vidíte, měli před očima i naši předci. Ale dost představ. Nyní si obejdeme jednotlivé budovy a jejich okolí a řekneme si to, k čemu sloužili. Uprostřed osady můžeme nalézt asi více účelovou budovu. Ráno jsme zde viděli odpočívat skot a můžeme zde vidět vlastně i sušit kožešiny. Nacházíme se u centrálního ohniště, kde nejspíš celý kmen si užíval, dejme tomu, večeři, oslavu. Důkazy, že to ještě funguje, je třeba zde. Taková pěkná ohledaná kejtička. Můžete zde nejspíš vidět i stavbu lodi, která zde probíhá nebo se vyřezává. A zatím je nějakých 6 kůlů, na kterých visí hlavy, spíš jenom zbytky hlav nějakého dobytka. Pokud se vám video líbí, budeme moc rádi, když toto video podpoříte palcem nahoru, popřípadě komentářem, ale hlavně co nám udělá radost, když tuto sérii i video budete sdílet mezi své přátelé a známé. Děkujeme. Hned vedle lodi se nachází velko pěkná stavba. Půjdeme se podívat blíž. Zajímavostí této budovy je, že je absolutně bez komínu. Komíny se prosadily až později. Do té doby to muselo fungovat tak, že uprostřed místnosti byl, nebo v rošku místnosti bylo ohniště. A proto můžete vidět, jak je to tady od kouře udělána de facto linie a kouř odcházel až těmito okny. Nechtěl bych ovšem tady jako být, když se topilo. Thank you.
je libo hrneček nebo mísu, není problém, já vám to sice neupatlám, ale někdo zručnější si myslím tady poradí. Když sedíte na tomto místě, není těžké si představit, jaké to tady dřív muselo být. Všechny ty starosti, strasti, ale i radosti. A taky zkrátka zjistíte, že člověk do přírody zkrátka patří. A toto pouto by se nemělo nějako dělit. Ale to je trošku z našeho soudku. Nyní se vrátíme k naší osadě Křivolí. V další budově vidíte de facto jenom střechu. Když se podíváme dovnitř, uvidíme, že ta budova je vlastně prostornější. Tak pojďte dál. Co zde ještě můžete vidět? Takže už tu není ohniště, ale dejme tomu něco jako kamna, že už to připomíná trošku kamna. Podle vzhledu soudím, že se nacházím u jedné z nejstarších, ale i největší stavby osady. A kdo ví, třeba tu sídlí právě náčelník. Další z velkých staveb nenese úplně znaky pravěku. Ale jak jsem říkal na začátku, v pozdější době byste zde mohli narazit na Kelty nebo na Germány. Už po několikáté procházíme kolem této stavby, nebo jak bych to vůbec definoval. Ale nemůžeme prostě za nic přijít na to, k čemu to slouží. Pokud tady máte nějaký nápad, budeme moc rádi, když nám to řeknete a napíšete do komentářů. I tento neúplně přitažlivý areál je součástí osady Křivolí. Ale sem bych úplně malé děti nebral. Každá osada měla nějaké své pohřebiště. Ovšem musíme si představit pohřebiště trošku jinak. To je tehdy vykopat dvoumetrovou jámu, kam dáte člověka, je trošičku obtížnější. Proto se konstruovaly takové oltáře, kam se daný prostě položil a vyletěl vzduchem. Pokud jste byli ovšem trošičku významnější, tak možná si už někdo dal tu práci, aby vám vykopal aspoň nějakou jamku. I v době pravěké bylo náboženství. Nedaleko osady jsme našli toto zhromažiště a jestli je náboženské nebo ne, už se můžeme jenom domnívat. To už bude na vás, jak to posoudíte. Ať se na Křivolík rozhodnete vypravit kdykoliv, jedinečný zážitek vás rozhodně nemine. A pro ty skutečně jedinečné zážitky sledujte Facebook osady a tam se dozvíte o plánovaných akcích. Třeba takovou muzejní noc zde, přímo v osadě, si rozhodně nemůžete nechat ujít. Odkaz máte v popisku videa. Osada Křivolík má jedno své neodmyslitelné kouzlo. A to, že ta tvář, co tady vidíte té osady, se často mění. Rostou zde nové budovy, přibývají i malé detaily. Když jsme tady byli naposled my, tak to tady vypadalo trošičku jinak. A dáme rovnou nějaký příklad té změny. Když jsme tady byli naposled, tak tady byl akorát ten tur v ohradě. Momentálně už se tady pohybují kozy, zvířata, viděli jsme i dvě ovce, které momentálně nevím kam zalezly. Vyrostly tady i malé detailní budovy a za ten rok, co jsme tady nebyli, vyrostla i jedna budova. To znamená, že toto není místo, kam se podíváte jednou za život. Toto místo můžete navštívit třeba každých 5 let a nabídne zcela jedinečný zážitek po každé. Osada Křivolík se s vámi pro dnešek loučí, avšak otevřené non-stop a vstupné dobrovolné. Tudíž nevidím důvod, proč se sem nevypravit. My už jsme z tohoto místa to nejlepší ukázali a teď je to jenom na vás.
a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu Poznávání Česka. Takže na viděnou a naschledanou. Kde to jsou? Tady. Tak už je prý. Zaslepit tajný kohout. Co vidíš, jak tamhle tma? Kohout je vzadu. Jdou pryč. No, dobře. Vlastně to skvěle, co? Jo. Celý tvář natočený. Děkuji. Tak. To ještě vyřídíme. Tak. Tož i tyto lidé znali naše moravské hody. To mě těší.